Budulínek. V hustém lese za říčkou bydlí děda s babičkou. Mají kluka jako břinek, říkají mu Budulínek. Dědu s babkou práce čeká, do lesa jdou dříví sekat. Budulínku hezky si hrej a nikomu neotvírej. Odešli a za pár vteřin liška stojí vedle dveří. Budulínku, otevř mi, zmrzlá stojím před dveřmi. Nesmím, liško, je mi líto, děda nedovolil mi to, že prý věřit nedá se ti, kradeš, lžeš a žereš děti. Já a krást a lhát a žrát, chci si s tebou jenom hrát. Prosí kňourá zvíře malé, až ji chlapec pustil dále. Na ocásku vozila ho. To je žůžo, to je blaho, ještě, to je krása. Liška běhá, chlapec jásá. Když v tom jejda, vpravo v bok, liška přes prach, hop a skok, a už závějevými fičí Budulínek hrůzou křičí. Nech mě, liško, kam mne neseš, děda nelhal, lhářkou že seš, proradné si kruté zvíře, jen to dořek, už byl v díře. Děda s babkou přijdou domů, dům je prázdný, ústa hromu, to je tedy nadělení, Budulínek nikde není. Všechny kouty prohledali, kde jsi ty náš chlapče malý, až pak vzadu u chalupy našli čtyři liščí chlupy. Ve sněhu jdou liščí stopy přes pole a přes příkopy. Po těch stopách jdou ho hledat, vzadu babka, vpředu děda. Jdou a už jsou v lese. Z liščí nory pláč se nese. Nechejte mne na pokoji, já se liščích zubů bojím. Na housličky fidli, kdo pak tady v noře bydlí? Liška hlavu vystrčila, děda chňap a v pytli byla. Druhá liška, potom třetí do pytle, jak šiška letí, bum tarata na bubínek, kde pak je náš Budulínek? Kde pak byl by dědo, kde? Dole v liščí noře je. Děda pro něj leze dolů, už jsou zase všichni spolu. Děkuji vám za záchranu, hodným hochem už se stanu. Můžete mne nechat s klidem samotného doma tu, neotevřu cizím lidem ani zvířatům.